A máme tu freeride, skokánky a 3 závodníky. Kristýna Stupková, Veronika Stupková a Anna Lipoldová. První závodník, který se vám představí, je Kristýna Stupková. A Veronika Stupková upadla a Kristýna se rozjíždí. A Kristýna jede, frčí to a jde na svůj jump 180, jo, dala to. A teď se rozjíždí další závodnice Veronika Stupková a jede. Jede jí to velice rychle. Veru, pojď, vokaž to. Vokaž nám to, baby. Jump, a jo, je to tam. Díky, nespadly brýle. A další závodnice Anna Lipoldová, největší snowboardačka pro tento rok. A Anna jede. Vlajový vlasy u toho. Pojď, Ano. Aně to jede velice rychle. A ukáže svůj flipback. Pojď, ukaž nám